jistě víte, tato rubrika je věnována 10 let starému levelu, to znamená konkrétně levelu z dubna 97, měl takovouhle pěknou obálku. A určitě jste si zvykli, že na tomto místě obvykle vydáte nějakého nestora levelácké scény, jako je třeba Honza Herodes nebo Radek Friedrich, zkrátka ty, kteří pamatují. Rozhodli jsme se k mírné změně tohoto pásma, které snad bude k vaší libosti. A společně s Lukášem Grigarem vám řekneme, o čem právě ten 10 let starý level byl. Takže snad se budete bavit. A nyní zprávy. Než se vrhneme na novinky, zhrneme si výstavu ECTS, o které jsme mluvili naposledy. Jak dobře víte, pro londýnskou výstavu tehdy hlasovali samotní čtenáři levelu a zvítězil Tomb Raider NH97 a Command & Conquer Red Alert. Redakce zaslala výhru Václavu Vrbovi ze Suchomast. Počítáme, že nás již dnes nesleduje, ale stejně, 10 let stará gratulace jistě potěší. Gratulujeme! Honza Herodes přijel z výstavy Cebit, o které napsal delší článek. Mimo jiné se zmiňuje o první verzi virtuální reality, kterou chtěli výrobci prodat americké armádě. Tomáš Smolík z jakéhosi divného popudu odjel do Londýna a tam oběhl všechny velké herní firmy. Ve své reportáži se věnuje například Apes Odyssey. Krátké zprávy. Blizzard oznamuje vývoj hry Beyond the Dark Portal. Hra má být o dobrodružstvích mladého orka ve světě lidí. Jak víme, nikdy nevyšla. Virgin žaluje neoficiální výrobce datadisku ke Command & Conquer. Úspěšně. Bývalí zaměstnanci Bullfrogu a SCI zakládají studio Bankrupt a připravují adventuru Ascension. Ohlášení westernové střílečky Outlaws popisuje Tomáš Smolík. Dále se preview dočkáme půl stránek na Terracite a Blood, později velmi oblíbenou akci s hororovými prvky. Need for Speed 2 se stala vlajkovou recenzí dubnového levelu. Recenzi napsal Honza Emer a udělal maximální hodnocení, to znamená 7 ze 7. Bezkonkurenční závodní hra, ve které se svezete v automobile vašich snů, napsal. Místo tratí okruhy, perfektní grafické zpracování, možnost hry dvou hráčů na jednom počítači, prostě jednoznačná povinnost pro milovníky motorismu. Jeho slova mluví za vše a vy sami můžete posoudit, jak daleko hra urazila od právě toho roku 97. Je to již 10 let, co s námi Need for Speed je, to je zatraceně dlouhá doba. Recenzi na Sand Warriors napsal Tomáš Smolík a udělal hodnocení 6 ze 7. Pak, když jste hru nezažili, připomeneme, že jde o leteckou akci nad pouštním světem, který nejen krásně vypadá na tehdejší poměry, ale je také dobře propracovaný. Radek Friedrich se ujal recenze na Fallen Heaven, dnes zapadnutou budovatelsko-vývojářsko-vojenskou strategii, kterou ohodnotil známkou 6 ze 7. Hra obsahuje 20 teritorií, o které jako osadníci cizí planety bojujete s mimozemšťany. Team Hospital od Bullfrogu si od Petra Bulíře vysloužila 6 ze 7. Petr si v tomto simulátoru nemocnice pochvaluje například možnost zkoumat až 40 nejrůznějších chorob. Ondřej Průša a karetní hra Magic the Gathering, to je kapitola sama pro sebe. Ondřej byl vždy velmi náročný na převedení jeho oblíbené hry na počítače a nejnovější verzi s radostí fandí, takže to asi stojí za to. Draken také recenzoval strategii KKND. A o této hře se dozvíte více na jiném místě tohoto DVDčka, takže zkuste informace najít a nyní se spokojíme pouze s hodnocením 5 ze 7. To je docela slušné. A opět Tomáš Smolík. Hra Dragon Lord 2 od firmy Cryo od něj získala 5 ze 7 a dá se říci, že nejvíce si pochvaloval luxusní grafické provedení. Na pokračování slavné hry The Lost Vikings napsal recenzi Jakub Tureček. Druhý díl s názvem North by Northwest od něj získal 6 ze 7. Bylo také proč. Ve variaci na logickou hru pochodujete se třemi vikingy s různými schopnostmi skrz úrovně a snažíte se dostat na konec. A to by byl stručný výčet PC recenzí. Teď předám slovo opět Lukáši Grigarovi a jeho připravenému bloku o Amize a konzolích. Martin Kalivoda neboli Lachtan se zodpovědně stará o rubriku konzole a Amiga. Nejprve konzole. Preview se podíváme na Rally Cross, závodní hru ve volné přírodě, která nabídne přes 20 tratí a 6 terénních aut. Dále v preview nalezneme krátké zmínky o připravovaných Need for Speed 2 a Super Puzzle Turbo Fighter 2, oboje pro první PlayStation.
kterou tehdy bylo možné sehnat za 5999 korun. I obsah rubriky je čím dál tím více orientován na PlayStation. Recenzím vévodí bojovka Soul Blade s hodnocením 7 ze 7. Dále nalezneme i kritiku Samurai Shodown 3 s hodnocením 4 ze 7 a bojovku King of Fighters 2, která dostala 3 ze 7. Oproti tomu konverze izometrické střílečky Crusader No Remorse si vysloužila Tomáše Smolíka 5 ze 7. V rubrice Amiga se sice Martin Kalivora snaží zachránit potápějící se platformu, ale ani RPG Evil's Doom už Amigu nezachrání. Krásná grafika, parádní hratelnost, hodnocení 6 ze 7, ale kdo tu hru hrál? Ať zvedne ruku. V novinkách se Kalivoda věnuje spekulacím ohledně přepracování Mistu pro Amigu a také popisuje možnou budoucnost Amigy, která leží podle něj v operačním systému POS. A úplně nakonec jsou ukázky z dopisů čtenářů. Je takové docela zajímavé, že když si čtete dopisy 10 let staré, tak zjišťujete, že se vlastně od těch dnešních zase až tolik neliší. Přesto jsme pro vás vybrali dva, které jsou vtipnější než samotné odpovědi, takže si je přečteme. První je od Mirka. Čau redakce, co to vyvádíte? Začínáte mít na nervy. Co to level CD? To nemůžete zrychlit, aby se nenahrávalo půl hodiny? A proč tam nedáte nějaký šikovný programy? Další věc, proč cpete do počítačového časopisu Kulturu? Co pak tam má co dělat? Napíšu vám potom, co vytisknete pořádný časopis. Čau, Mirek. Tak jestli si Mirek chtěl koupit level teprve ve chvíli, kdy přestane vycházet kulturní rubrika, tak se ho zřejmě nekoupil do dneška. To už je život. Druhý dopis je od Syra Tomase, nebo Tomáše. Nazdar redakce levelu, dostali jsem nápad. Mohli byste někdy zaplnit jednu stránku sami sebou? Vrazit někomu z redakce foťák, tušku a bloček a ať každého z redakce obejde, udělá s ním pár fotek, vyzví od něho krátký životopis, co dělá nejraději, jeho obydlí, jeho zvířata nejoblíbenější a tak dále a tak dále. Tak jestli nás Sir Tomas třeba sleduje právě teď, tak asi ví, že se nám podařilo přinejmenším na tu první jeho otázku, na jeho první nápad docela dobře odpovědět, to znamená, na to mohli byste někdy zaplnit jednu stránku sami sebou, nejen stránku, my sami sebou zaplňujeme level DVD, video DVD, jak vidíte, celý tenhle ten prostor je zaplněný buď Lukášem Grigarem nebo mnou a to je takový pěkný, že. Takže doufáme, že se u příštího levelu zase potkáme.